Čauko mňauky na zelenidi, vítám vás opět u Resident Evil a minulé to nějak začalo haprovat, no, že se to úplně celý seklo a vůbec to nereagovalo, ani to zvuk už nevydávalo vůbec. Koukám, hledám. Jo, prostě někam půjdeme, zbereme a vezmeme léčový spray. Já zkusím udělat změnu, protože... No hej! No! Aaaa! Teď jsem si vytřela náboj, mám se to seká šmejtka jedna! Smažka zatracená! Jak to jinak nazvat? Už ani nevím. Když to musím rozvěnout, to by v tom byl čer zase. No on v tom čert evidentně je. No! Hodná holka, jsi že se zpamatovala. A koukej fachat, protože jako my to musíme prostě nějak dokončit, to si nemůžeme furt dovolit oddalovat. Oh, Jill. What good timing. Dobrý načasování, tak to říkali. To jsem vůbec netušila, že říkal dobrý načasování, že to právě heklo v ten moment. Jo, půjdete s ním, no teda jo. A první půjdu já. No, žádný takový, ty první nepůjdeš. No, that's okay. Okay, let's go, Barry. I'm depending on you. Ty nebudeš pro změnu krejt záda. No, že by tady? Doufám, že jo. No. A to je přesně tady. No, tady jsem měla bejt. Je. Yeah. No jasně, že už se ptáte. Já hledám tu flašku toho, séra. To, proč je ta kamera tady taková matoucí k sakru? Tak dobře, tady to teda není. Sakra. Ty krásu, tady je to. No, to je ta kreatura, co má zastřelit. I když jako je tady hrozná tma, to říkám rovnou. A v tmavých místnostech je moje kamera bezradná. Is that Jill? Is that voice Enrico's? No, Enrico. Yeah. Ten právě ví, že veskrý ten hlavní mizera. With anybody, Jill? What? Oh yes. Enrico. So, Barry and Jill together. No, tak Barry a Jill spolu. The stars are doomed. Someone is a traitor. Jo, někdo je zrádce. Co to? Já vím, zase je tam ten černý čtverec, před chvíli zase vyskočila ta antivirová tabulka. A to jsem teda odklikla, tím pádem se stalo to, že to prostě přestalo být normální. Já můžeme být rádi, že aspoň to můžeme hrát a že nás to zase nevykoplo. No jasně, náboje, proto jsem taky se nezbavovala ty, no, prostě ty berety. A tady by někde měla být, no ano, přesně tady. Ta druhá páka, no. Teď se radši mrknu, protože já jsem ráda, že jsem se tady nějak vymotala vůbec. Jo. Běž do zadní místnosti a seber léčivý spray, který tam jaksi nebyl teda, no. To je jedno. Vejdi do místnosti, kde je Enrico. Řekne ti, že si myslí, že někdo
radil Stars, ale že ten někdo ho trefil a utekl. No. Já si myslím, že snad nechcím, že se snad budu snažit, že to bude v cajku. Hele, už jsou to jenom dva odstavce a nevypadají ani moc velce. Až ho zabijí, vezmi mu náboje. Běž a seber hexagonální kliku, kterou vrah spustil. Jasně. Běž podal dalších kreatur a zabij je. Běž do první haly a zapsací stůl. Já nechci zabíjet kreatury, já se bojím. Prosím tebe, ty kreaturo. Sama sobě si říkám kreaturo, to se takhle říká. No, já jsem někdy tak všel, jaká kreatura, jak za mě padají nějaký kraviny. Sakra, kera, kera. Krank, krank. Ale ne, já nechci krank. Já chci tohle z toho. To je, zastřelíme v pohodě. Já se bojím. A děje se to, co se má dít. Ha. Hej, ty mrcho. To už jsem jako vystřelil. Co to bylo? Já úplně lapám po rychu, ale jako lidičky, já přestávám být v klidu. Jo, nikdo nepsal na začátku návodu. Prej pozor, tuto hra vás může dostat do bláznice. Jsem v pohodě. To je jako když si Bastiková říká, prej jsem Celine Dion, jsem Celine Dion. A já takhle, no ty jsi určitě Celine Dion, protože na to moc nevypadáš. Tak já si tady zase budu říkat jinou terapii. Jsem v klidu. Když si budu říkat, že jsem v klidu, tak nemozek zmatu, sama sebe zmatu, zmanipuluju to nějak. A budu fakticky v klidu. No jo. Ajajaj. No a teď budu hledat tu místnost s tím. Ne, děláš si kozy. Ne. My to vážně nedohrajeme. Takovej kus zase zpátky. Já to budu muset hrát znova. To já tady mluvím jako... V doktoru bude záhrochu. On tady nikdo není. Běda. Zase, jenom 8 pochcaných minut. 8 pochcaných minut a dá už jako nic. Hele, vzhledem toho, no, že dneska mám fakt ještě hodně věcí na práci mimo, tak to asi uděláme takhle. Prostě tam tuto publikuju, což se stalo. Prostě dneska tam budete mít celkem 3 videa na tom kanále, tu těch podělaných pár minutek Resident Evilu, prvního crashe, pak zároveň druhýho část crashe, no. A já si prakticky zítra dám pauzu od Resident Evil a budete mít prostě jenom toho crashe, protože jako já budu muset dohrávat do toho místa a uložit si to tam nějak. Takže se mi prostě nechce to ještě zároveň natáčet, že už to budu mít tak akorát dost. Jo, teď jsem normálně ztratila úplně prostě emoce a veškerou lidskost, já už to fakt odříkám jako robot. Jo, ložte minci, pak budu pokračovat dál. Ložte minci. To je jako, musíš hodit mince. No nic. Mince právě doběhla, zase jsme mrtví. Tak říkám, je to jasný. Zítra to jenom dohraju, uložím si to v tom místě a budu se snažit, že nějak neutrpím moc výrazné škody a že si budu moc ušetřit nějaký ty spreje a ty krámy, protože zase je budu výrazně potřebovat až teďko. Takže nazdar a uvidíme se zase příště. Říkám, nějak se musím zítra, jak se to říká, zorientovat, zrelaxovat, uklidnit se zase a ono to říkám, se nějak půjde. Takže teďko už fakticky nazdar a uvidíme se zase příště.